3krát německá rozvědka ohlásila jeho zánik, přesto se vždy vrátil z temnot, aby pronásledoval svou kořist. Fašisté ho prozvali Der unsterbliche Schamane, nesmrtelný šaman. Odměna, těžká jako lidské maso ve zlatě, byla vypsána za jeho dopadení nebo smrt. Nikdo si tuto ponurou cenu nenárokoval, chráněn dávnými duchy tajgy. Matvej Semjonovič Dolgich, evenk z rodu pastevců Sobů, se stal legendou Rudé armády a přízrakem pro Wehrmacht. Narodil se roku 1910 u řeky Tungir v Čitské oblasti. Matvějův otec, Semjon Dolgich, byl dědičným šamanem a mistrem lovcem. Jeho matka Anna vychovala 5 dětí a byla zručná v přípravě sobího masa a kůží. Matvej, 3. narozený, začal své učení v divočině s otcem ve věku 6 let. Tajga ho naučila rozluštit sotva znatelné stopy zvěře, vnímat jemné chvění větve a rozeznat dech losa ze vzdálenosti 200 kroků. V 8 letech mu otec daroval prastarou pušku Berdan a učil ho, že lovec se musí stát jedním s lesem, rozplynout se jako ranní mlha. Před svými 12. narozeninami Matvej zkosil sobola, polární lišku a medvěda. Na obchodních jarmarcích v Čitě se kupci drali o jeho čistě střelené kožešiny, bez zbytečného poškození. Starší hovořili o jeho bystrém orlím zraku a nekonečné pavoučí trpělivosti, s níž čekával na kořist i celý týden. Lov zvířat je jedna věc, lov člověka umění temnější. Matvej se to naučil, když válka vkročila do jeho tajgy. Roku 1932 si Matvej vzal Marii, Evenku, dceru ruského lesníka. Jejich syn Peťa se narodil o 1 rok později. Dcera Nasťa následovala o 2 roky poté. Žili v Ust-Karenze, kde Matvej, nejúspěšnější lovec okresu, pilně pracoval pro kolchos. Život plynul předvídatelně, diktován zákony tajgy, zimní lov, letní rybolov, podzimní sběr dříví, jarní oprava obydlí. 22. června 1941 se jejich poklidný život roztříštil. Válečné zprávy dorazily do jejich odlehlé vesnice. Matvej, 31 let, se připojil ke všem mužům na slavnostním shromáždění. Předseda vesnického sovětu přečetl mobilizační dekret. Matvej si vzpomněl na ruku své ženy, která svírala tu jeho, na tiché slzy z její tiše se chvějící hlavy, na její stisk, který se utahoval s nevyslovenou hrůzou. Jejich nevinné děti nemohly pochopit ten okamžik. Peťa tahal otce za rukáv, dychtivě se učil nabíjet pušku. Nasťa pokojně spala v matčině náruči. Za soumraku Matvej putoval 20 verst k otcovu tábořišti. Starý Semjon seděl u ohně, bafal z dýmky a sledoval Matveje. Mlčky hleděli do plamenů. Otec vytáhl starý kožený váček se sobým peřím. Toto je posvátný amulet, pravil. S ním dědeček přežil rusko-japonskou válku. S ním pradědeček přežil kokanské chánství. Jeho ochrana přechází na tebe. Matvej vzal váček, teplý od otcova doteku, a skryl jej kolem krku. Starší, s rukou na rameni, promluvil starobylou evenštinou. Matvej pochopil hluboký smysl, ne-li každé slovo. Duchové tajgy ho budou chránit, pokud si vzpomene na svůj původ. 3. července 1941 se Matvej Dolgich hlásil na shromaždišti v Čitě s 200 dalšími z okolních vsí. Většina Rusů, několik Burjatů, 2 Evenkové a 1 Jakut. U komisariátu je rozdělili. Matvej se připojil ke 183. střeleckému pluku, formujícímu se pro západní frontu. Poprvé do vojenského. Tuniky, jezdeckých kalhot, vysokých bot a lodičky. Svěží, bez poskvrny, vonící skladem proviantu a naftalínem. Obdržel pušku Mosin Nagant, standardní pěchotní tříčárovou, bez optického zaměřovače. Hladká pažba nesla slabé, zapomenuté iniciály. Po 2 týdny cvičili v pochodech, předpisech, střelbě, házení granátů a zákopové válce. Matvej rychle vstřebal vše, kromě pochodování v zástupu, pro něj hluboký boj.
nechápal synchronizované kroky. Život lovce žádal ticho a plížení. Seržant Krovcov zařval. Dolgujšu, proč se potácíš jak medvěd? Narovnej se, zařaď se. Na střelnici se Matvejova zdatnost projevila. 10krát zasáhl střed terče. Zamíření měl rychlé. Puška nahoru, stisk z pouště. Poté Krovcov. Dolgujchu, sloužil jsi dříve? Matvej. Ne, od dětství jsem lovec. Krovcov si poškrábal hlavu. Budeš odstřelovač, tam je tvé místo. Role odstřelovače nebyla okamžitá. 1. srpna 1941 vyjel transportní vlak sibiřských střeleckých jednotek k frontě. Po 20 dní se 50 duší tísnilo v nákladním vagónu. Spalo na tvrdých palandách. Živilo se kaší, konzervami a vařící vodou z polního kotle. Matvej mlčky seděl u stěny, pohled upřený na úzkou štěrbinu mezi prkny, již se mu odvíjelo nekonečné Rusko. Ural, Volžské pláně, smolenské lesy, nepodobné sibiřské tajze. Druzí vojáci hledali útěchu ve hrách, písních či vyprávěních. Matvějovi myšlenky bloudily k domovu, ženě, dětem a otci věštícímu z hvězd. 21. srpna roku 1941 u smolenské Jeleně spatřil Matvěj Dolgich hrůzu války. Skutečnost spáleného masa a výbuchů, nikoli uhlazená vyprávění. Černý dým zastínil slunce. Vesnice, lesy, pole hořely. Země se zmítala v křečích dělostřelectva. Matvěje ohlušila, umlčela křik velitelů. Muži v hrůze plazili se, proklínali, plakali, prosili či strnule seděli. Tento křest ohněm sibiřských bojovníků byl mnohým osudný. Pluk byl vržen do průlomu, aby zastavil německý průlom tanků. Matvěj a jeho oddíl zajistili opuštěnou stodolu v Ušakovu. Mladší seržant Zujev, velitel čety, směřoval palbu k lesu. Srazte k zemi vše, co se odtud pohne. Během hodiny se objevilo 40 německých pěšáků, oddělených 200 metry. Zujev nařídil palbu. 10 bojovníků zahájilo palbu. Matvěj zamířil. Sledoval pád německého vojáka, posunul hlaveň a pálil znovu a znovu. Zujev, ohromen, se zeptal. Dolgichu, skolil si 8 nepřátel. Kde ses naučil takové střelbě? Matvěj odpověděl. Při lovu, pokud netrefíš, zvíře ti unikne. Tady, pokud netrefíš, smrt si tě vezme. Po 3 úmorné dny pluk držel Ušakovo. Němci útočili neúnavně, až 6krát denně s pěchotou, tanky a dělostřelectvem. Matvěj se naučil rozeznávat německé minomety od svých, T-34 od Panzeru podle řevu motoru a nepovstávat pod palbou kulometů. Cena byla nesmírná. Z oddílu zůstalo jen 5, zabitých střelou, šrapnelem či rozdrcených tanky. Zujev, těžce zasažený do břicha, se protloukal 2 útrpné hodiny. Volal matku, prosil vodu, plakal. Matvěj seděl vedle něj, drže mu ruku mlčky. Věděl, že zraněné zvíře na lovu dostane rychlé vysvobození, ale ve válce člověku vlastní druh takovou milost nedopřeje. Byl to člověk. 24. srpna se zbytky pluku, zmenšené ze 2000 na 400, stáhly z fronty. Matvěj, fyzicky nezlomený, trpěl zvoněním v uších z lehkého otřesu mozku a nekontrolovaným třesem rukou od blízkého výbuchu granátu. V Bogdanově vyhledal Matvěje kapitán Sergej Nikolajevič Orlov, velitel odstřelovací roty. Potvrdil pověst. Matvěj zlikvidoval 23 nepřátel za 3 dny s holou puškou. Orlov poté Matvějovi předal pušku s optickým zaměřovačem typu P. Hle, tvůj nový nástroj války, prohlásil. Vstoupíš do mé roty, tvá cesta bude cestou ostrostřelce. Tak započal Matvěj Dolgich svůj ponurý, neúprosný lov. 32členná rota odstřelovačů sdružovala pozorovatele se střelci. Matvějovým společníkem byl Ivan Kuzmič Běreškin, 40letý veterán, kulometčík z Kurska. Ivan, vzdělaný a politicky zdatný, byl hlasitý během instruktáže. Rychle se rozvinula souhra. Ivan objevoval kořist stereoskopickým dálkoměrem, zatímco Matvěj vypouštěl své střely se smrtící přesností. 28. srpna
bylo jejich prvním úkolem proniknout do země nikoho a sledovat německá opevnění, přesně určovat palebné pozice, velitelská centra a zásobovací sklady. Ve 4 hodiny ráno, zahaleni temnotou, plížili se 300 kroků po 2 hodiny do opuštěného zemního sklepa na okraji žitného pole. Uvnitř panoval vlhký chlad. Ivan nastavil svůj stereoskopický zaměřovač. Matvěj připravil svou pušku. Leželi v trpělivém úkrytu, čekajíce na úsvit. Když se rozednilo, Ivan zašeptal: Zemljanka, 400 kroků před námi, se stráží a kulometníkem. Matvěj se zaměřil na mladého strážného, možná 18 let. Ne, zasyčel Ivan, zaměř kulometníka, ten představuje větší hrozbu. Matvěj přesunul svůj zaměřovač na 30letého, kníratého kulometníka v ocelové přilbě. Klidně stiskl spoušť. Puška kopla, kulometník se svíjel a svalil. Nastala vřava, muži se rozprchli, vzduch prořízl poplach. Matvěj nabil, hledaje svou další kořist. Do konce dne si připsali 7 nepřátelských životů. 3 strážné, 2 důstojníky, spojaře a kuchaře. Za soumraku se vrátili do bivaku. Kapitán Orlov, zachmuřený, ale spokojený, chválil jejich výbornou práci a dodal: Den za dnem budeme tuto zemi systematicky očišťovat od německé pohromy. Přesto Matvěje hryzaly zvláštní, znepokojivé myšlenky. Na rozdíl od lovu divoké zvěře, zabíjení lidí mu nepřineslo žádné výčitky svědomí. Matvěj znal drsný zákon divočiny. Silný poráží slabého pro přežití. Přesto zhasínal životy bližních. S rodinami pochybuje. Zda oni či on pouze plnili rozkazy. V noci ho pronásledoval mladý strážný, který kouřil a hleděl na východ. 9. měsíc roku 1941 byl vyčerpávající. Německé síly tlačily na Moskvu. Ostrostřelci nenašli odpočinku. Nové cíle se objevovaly denně. Matvěj a Ivan odcházeli za úsvitu. Vraceli se až po setmění. Často leželi skryti po 2 dny, bez spánku a jídla, živi pouze vodou a suchary. Jejich bilance nepřátel rostla. 20, pak 30, 40 a 50. Kapitán Orlov zaznamenával každý zářez do deníku. Koncem září měl Matvej 62 potvrzených zásahů, čímž se stal nejlepším střelcem roty. Přesto necítil pýchu. Každá číslice představovala duši, život zhaslý. 5. dne října roku 1941 se jejich poslání změnilo. Matvej a Ivan dostali za úkol umlčet německého odstřelovače, který terorizoval 8. střeleckou rotu. Během 3 dnů tento protivník zabil 11 mužů přesnými střelami do hlavy. Dolgy, pravil vážně kapitán Orlov, toto je vaše zkouška. Ukažte sibirského lovce. Pod rouškou tmy se přesunuli do opuštěného domu 200 metrů od frontové linie. V 2. patře zaujali pozice v místnosti s rozbitými okny. Ivan rozložil dalekohled. Matvej prohledával krajinu po úkrytech odstřelovače. Po 2 dny pozorovali, ale odstřelovač zůstal neviděn, jako by cítil jejich léčku. 3. rána Ivan zašeptal: Matveji, podívej se napravo od té napůl ohořelé stodoly. Vidíš ty křoviny? Záblesk? Třpyt? Matvej zaostřil mířidla, viděl jen větrem rozhýbané větve. Trpělivost, zamumlal Ivan. Je tam. Uplynula další 1 hodina. Slunce stoupalo, stávalo se tísnivým. Pak Matvej spatřil nepřirozený chvění ve větvích. Skrytou přítomnost. Zamířil, čekal. Skrze mezeru zachytil odlesk optické čočky. Němec, ten také lovil. Matvej sklidnil dech, vycentroval kříž a stiskl spoušť. Větve se cukly, tělo se zřítilo. Zásah, zvolal Ivan, pohlížejíc skrz svůj zaměřovač. Vidím ho, jeho nohy vyčnívají z podrostu. Věhlas Matveje Dolgicha prostoupil jeho pluk po souboji s německým odstřelovačem. Jeho skutečná sláva se upevnila o 14 dní později. 19. října roku 1941, kdy byl prohlášen za padlého. Tento den zrodil legendu o nesmrtelném šamanovi, který ošálil smrt, aby lovil fašistické nájezdníky.
Tato sága změnila Matvejův osud a zvrátila průběh bitvy napříč celým frontovým úsekem. Toho 19. října bylo ostrostřelcům nařízeno přesunout se do vesnice Petriščevo, aby kryli ustupující síly. Nepřítel se 3 impozantními tankovými kolonami prolomil obranu a hrozil obklíčením. Poslání střelců bylo jednoduché. Zdržet německou pěchotu následující obrněnce, získat čas pro druhy k ústupu na nové obranné pozice. Matvěj a Ivan vystoupili na 20metrovou zvonici polorozbořeného kostela, odkud se jim naskytl panoramatický pohled na bojiště. Vesnická potyčka zuřila dole, ozývala se střelba z pušek, výbuchy granátů a křik. Němci se tlačili do Petriščeva ze 3 směrů, čistíce každý příbytek. Ze svého orlího hnízda Matvěj pozoroval obraz bojiště. Němečtí pěšáci postupovali rychlými nájezdy, střelci v předvoji, následovaní kulometčíky a posléze důstojníky. Matvěj zahájil své chmurné dílo s metodickou přesností, klidný jako lovec. Každý cíl byl pečlivě vybrán. Výstřel, rychlé nabití, pak další. Ivan počítal. Zásah, zásah, mimo, zásah, zásah. Během 2 hodin Matvěj zkosil 17 nepřátelských vojáků, avšak jejich počet se zdál nekonečný. Dopoledne konflikt dosáhl kostela. Němci ho obklíčili a napadli. Ivan naléhal. Matvěji, opusť tuto pozici, převálcují nás. Matvějův pohled se však upnul na východ, na jejich slábnoucí rotu, 30 mužů, ustupující po cestě. Věděl, že Němci, kteří se prodírají, by pro ně na otevřených polích znamenali zničení. Držíme, prohlásil Matvěj. Musíme našim soudruhům koupit čas k úniku. Ivan se nehádal. Vytáhl svůj poslední granát jako poslední možnost. Němci dole zapálili kostel. Štiplavý, černý dým se valil, plníce jejich plíce. Matvěj zakašlal, slzy mu tekly s dýmem podrážděných očí, ale pokračoval v palbě. Viděl německého důstojníka, jak ukazuje na zvonici a nařizuje vojákům otočit kulomety vzhůru k nebi. Zuřivá palba kulometů propukla, trhajíc strámy zvonice a sprchujíc je úlomky. Jeden úlomek proťal Matvějovu tvář, vyvolávaje krev. Ivan vykřikl. Matvěj, dolů! Rozsekají nás na kusy! Skrz zaměřovač Matvěj rozpoznal velícího důstojníka, který režíroval jejich zkázu. Zamířil. Jediný výstřel zazněl. Důstojník se zhroutil. Na prchavý okamžik německý postup zaváhal. Ten drahocenný interval stačil. Poslední z jejich soudruhů zmizeli po cestě, živí. Musíme utéct, zařval Matvěj. Když se vrhl k padacím dveřím, hromový výbuch otřásl zvonicí. Nepřítel odpálil základy kostela. Dřevo úpělo, praskliny se rozlézaly jako pavučina a věž zahájila svůj děsivý pád. Matvěj se s zoufalým vzepětím zmocnil Ivana, táhnouc ho k oknu. Skočili do prázdna okamžiky předtím, než se stavba s ohlušujícím řevem zhroutila. Zřítili se do hluboké sněhové závěje, která pohltila brutální dopad. Hořící trámy a žhavé uhlíky pršely dolů. Matvěj ucítil drtivou tíhu, jež mu přimáčkla nohy a uvěznila ho. Německé výkřiky a těžké boty zněly hrozivě blízko, následovány výstřely přímo nad ním. Poté nastalo hrozivé ticho. Pohřben pod sněhem, Matvěj pochopil. Němci popravovali raněné. Uslyšel zasténání plné bolesti, pak výstřel a ticho. Poté hrubou německou řeč a smích. Ležel tam celé hodiny. Sníh kolem něj tál a ledová voda mu prosakovala oděvem. Nakonec se usadil klid. Němci odešli. Jen žhavé uhlíky praskaly a vítr vil. Matvěj se pokusil uvolnit těžký trám, který mu přimáčkl nohy, ale byl příliš obrovský. Ivane, jsi naživu? Zavolal syrovým šepotem. Ticho. Zkusil to znovu, hlasitěji. Stále jen vítr lkal. Pochopil, že Ivan je mrtev, buď zastřelen nebo rozdrcen. Vydržel do soumraku. Pozbíraje ubývající síly. Vymrštil se spod trámu. Bolest ho proťala. Černé kruhy mu pluly před očima. Přesto se tlačil, drásal a táhl, dokud se neosvobodil. S námahou se postavil na nohy
Jeho pravá noha byla nepoužitelná. Prohlédl si spoušť. Kostel stále doutnal. Kosterní zřícenina. Těla 22 ležela rozhozena, zastřelena do týla. Nedaleko našel Ivana. Tváří dolů, jehož záda nesla 3 kulové rány. Matvěj poklekl a jemně mu zavřel oči. Vzpomněl si, jako by to bylo jen před 2 týdny, jak mu Ivan ukazoval fotografii své ženy a dcery a mluvil o míru. Až válka skončí, slíbil Ivan, přijedeme k tobě na Sibiř. Říká se, že tamnější tajga je bohatá. Matvěj, jehož věrná puška byla ztracena v pekle, zachránil standardní pěchotní Mosin Nagant, bez optického zaměřovače, pás nábojů, sušené zásoby a polní láhev odpadlého druha. S výrazným kulháním se otočil na východ, ohlédl se přes rameno, cítil se pronásledován. Celou pustou noc se prodíral lesem, klopítal a zvedal se, dokud s prvním šedým světlem úsvitu nevyšel do linií vlastních sil. Na předsunuté hlídce ho bdělý strážný málem zastřelil. Pletl si jeho roztrhanou, sněhem pokrytou postavu s Němcem. Rychle doprovoden na štáb pluku, major Ustinov zíral. Dolgich, jsi to skutečně ty? Živý? Naše zprávy uváděly, že celá odstřelovačská rota nalezla svůj konec v Petriščevu. Kostel byl odpálen a všichni zahynuli v jeho ruinách. Matvějův hlas, ačkoliv unavený, nesl neochvějné odhodlání. Ne všichni, soudruhu majore. Já, jeden z mála, jsem se vrátil z bezedné propasti. Major ho obkroužil, pak se dotkl Matvějova ramene, utvrzuje se, že nemá před sebou jen přelud. Pravý div, vykřikl. Povstal si, jako by tě sama země vydala. Chrám byl rozmetán a přece stojíš nezlomen. Jsi snad jedním z těch očarovaných? Slovo se mu hluboko ozvalo v mysli. Připomíná je jeho otce, starodávného šamana, který mluvil o pravém lovci, chráněném duchy tajgy, jehož si smrt vezme jen v jeho předurčenou hodinu. Možná je tomu tak, dumal Matvěj, jehož ruka nahmatala malý sáček z kožešiny soba, svůj posvátný talisman pod tunikou. Toho dne německá rozvědka odeslala zprávu, tvrdící, že v okolí Petriščeva byl oddíl 30 sovětských odstřelovačů zcela vyhlazen. Všichni tvrdili, zahynuli a jejich chrámová svatyně padla za oběť plamenům. Komuniké dále zdůrazňovalo, že mezi padlými pozitivně identifikovali legendárního střelce, známého jako sibiřský lovec, též označovaného jako Tungus, který za 3 týdny poslal na onen svět 86 německých vojáků a důstojníků. Německé vrchní velení slavilo svůj domnělý triumf. Přesto o 3 dny později se znovu zjevil přízračný sibiřský lovec. 22. dne října v roce 1941 v obraném sektoru 321. střelecké divize nalezl svou smrt německý major, velitel praporu. Byl sklácen jediným, precizním výstřelem do hlavy z úctyhodné vzdálenosti 400 metrů, právě když vystupoval ze svého zákopu. Téhož osudného dne padli další 3 důstojníci, 1 nadporučík a 2 poručíci. Němečtí vyšetřovatelé záhy objevili sovětské nábojnice Mosin Nagant. Následujícího dne padlo 5 Němců a 3. dne dalších 7. Německá kontrarozvědka okamžitě zahájila vyšetřování, vyslýchajíc zajaté vojáky Rudé armády. Tito zajatci, jejichž hlasy zněly tlumně, plné úcty a hrůzy, mluvili o sibiřském lovci Evenkovi Dolgichovi, který opět vykonává své smrtící řemeslo. Nemůže být zabit, šeptali. Je šamanem. Duchové tajgy ho střeží. Němci, zakořeněni ve své skepsi, se posmívali takové pověře. Mrtví se nevracejí, prohlásili. Přesto však byla k jejich vyššímu velení odeslána formální poptávka. Mrazivé potvrzení, které obdrželi, brzy rozmetá jejich jistotu. Ačkoliv byl odstřelovač Dolgich považován za zabitého v Petriščevu 19. dne října, otázka se rozléhala německými liniemi. Náčelník německé kontrašpionáže požadoval, kdo tedy nyní působí v našem sektoru.
Nikdo nemohl odpovědět. Zajatí vězni, navzdory výslechům, mučení, popravám. Všichni tvrdili, Dolgich se vrátil. Mrtví povstávají, aby pomstili živé. Prastaré duchové tajgy zakazují jeho duši spočinout. Němci zahájili hon na nepolapitelného ostrostřelce a vyslali své nejlepší střelce s odměnou. Matvej se ukázal být nepolapitelný. Působil sám, každou noc měnil pozici, nikdy nevystřelil dvakrát ze stejného místa. Stal se lovcem lidí, nikoli zvěře, vedený prastarými zákony tajgy, bdělostí, trpělivostí, lstí. Němci ho nazvali Der Geist des Waldes, duch lesa, neboť se zjevoval, udeřil a zmizel beze stopy. Koncem října roku 1941 Matvej Dolgich zabil 123 Němců. Nezraněn, kulky se mu zdály vyhýbat. Fašistické velení zuřilo. Proti tomuto osamělému ostrostřelci vyslali Jagdkommando, elitní jednotku pro likvidaci odstřelovačů. Přesto Matvej s instinktem zbroušeným divočinou věděl, že je kořistí. Cítil se být loven. Jeho nejsmrtelnější hra započala. Souboj intelektu, lsti a vytrvalosti. Jeho život byl tou nejvyšší sázkou. Jagdkommando dorazilo 1. dne listopadu, složené ze 6 impozantních ostrostřelců. Hauptmann Kurt Walter, zkušený veterán ze španělské občanské války, se 71 republikánskými zářezy vedl kontingent. Jeho zástupce, oberleutnant Hans Schröder, bojoval v Polsku a Francii se 44 zářezy. Zbývající 4 byli také zkušení, každý s desítkami zářezů. Německá kontrašpionáž poskytla pečlivé instrukce, topografické mapy, pohyby odstřelovače, preferované pozice, metody. Walter pečlivě zkoumal každý detail a ponuře se obrátil na své muže. Tento Rus je impozantní, přesto je to muž, nikoli přízrak. Muži, i ti nejmazanější, jsou náchylní k chybám. Budeme číhat na jeho chybu. A pak nebude ho. 3. dne listopadu se Matvej umístil ve zničené vodárenské věži poblíž vesnice Karmanova. Oblíbené útočiště, jeho 15metrová výška, nabízela nerušené panorama a 3 únikové cesty pro rychlý ústup. Usadil se v 2. patře vodárenské věže, skrytý trámy, větvemi a látkou. Sleduje úsvit, spatřil pohyb na německých liniích. Vynořila se postava, bedny byly neseny k nákladnímu vozu, vojáci kouřili u kulometného hnízda. Matvej zamířil na důstojníka vydávajícího rozkazy, vystřelil. Důstojník se zhroutil, jeho muži se rozprchli. Matvej znovu nabil, vyhledávaje svůj další cíl. Zachvěl se neklidem. Vše se zdálo klidné, přesto pocit přetrvával. Vzpomněl si na lekci svého otce z tajgy. Chvění nebezpečí značí hrozbu. Divoké instinkty nikdy neklamou. Matvej se rozhodl opustit své stanoviště a zanechat svého poledního plánu. Shromáždil své vybavení. Pušku, nábojnice, patrony, suchary, polní láhev s vodou. Sestoupil, vyhlédl. Zdálo se, že je čisto. Přikrčen nízko, sprintoval 150 metrů k okraji lesa. Země explodovala. Detonace se snesly dolů jako déšť. Němci, značíce jeho odchod, rozpoutali minometnou palbu. Matvej se vrhl do kráteru po granátu, tisknout se k zemi. Výbuchy rvaly vzduch, šrapnely svištěly, země se sypala. Bombardování trvalo 3 minuty, pak nastalo ticho. Opatrně vyhlédl. Vodní věž, kouřící zřícenina, znamenala smrt, kdyby se byl zdržel. Pochopil, že to byla past. Němci ho očekávali, mapovali jeho trasy a studovali jeho zvyky. Mé taktiky se musí změnit, zamyslel se Matvej. Přísahal, že opustí známá pozorovatelská místa a stezky, stane se nepředvídatelným. Plazíc se na sever lesem, dosáhl svých linií a zemljanky večer, o 2 hodiny později. Major Ustinov, rozzlobený, se dožadoval. Dolgi, kde jsi byl? Myslel jsem, že tě zabili. Zprávy ukazovaly, že vodní věž byla zničena. Matvej odpověděl. Odešel jsem v pravý čas, majore. Můj prvotní instinkt mi posloužil dobře. Major se zachmuřeně usmál. Pocit, Ivanku? Štěstí.
ale štěstí pomíjí. Pamatuj. Matvej věděl, že major mluví pravdu. Štěstí je nespolehlivé. Nenesl si jen štěstí. Vlastnil bohaté zkušenosti tajgy, loveckou prohnanost, lesní moudrost, instinkt nebezpečí a mysl divokého tvora. Pokud by Němci rozluštili jeho způsoby, přestal by být tím mužem. Stal by se hádankou, stínem, aby lovil na novo. Majorovo tušení se potvrdilo. Matvej se stáhl včas. Intuice, to je štěstí, zamyslel se major. Ale štěstí je vrtkavé, Matveji. Pamatuj na to. Matvej věděl, že štěstí je ošidné a spoléhal na moudrost tajgy, lovecký instinkt, který vnímal hrozbu. Bylo zřejmé, že se musí změnit, stát se hádankou, přijmout nový, nepoznaný lov. Po 5 dní se Matvej skrýval ve své zemljance, nechávaje nepřátelskou ostražitost slábnout, doufaje, že bude považován za mrtvého. Čistil pušku, ostřil nůž, četl zprávy, psal ženě a dětem o blahu, konci války, svém návratu. Věděl, válka daleká, návrat nejistý, přesto psal, poutaje naději k zoufalství. 8. dne listopadu se Matvej vrátil k lovu lstí novou. Opustil výšiny pro zákopy, krátery, příkopy. Výstřel každý osamělý, rychlé zmizení, žádné salvy. Dnes se odřekl pro soumrak, úsvit či mlhu. Tím stížil střelcům vidění. Během týdne nárokoval 12 německých vojáků. Neviděn, neslyšen. Nepřátelský neklid se vrátil. Lovec Walter hlásil ostřelovače přízrakem prchavým. Velení nařídilo. Střelec, zhouba morálky, musí být nalezen a zneškodněn. 15. listopadu Matveje zacílil druhý, záludnější pokus. Seržant Piotr Sokolov ze sousední roty Matveje vyhledal, tlumočil prosbu velitele. Německý ostřelovač sužoval sektor, vzal 5 životů. Matvejova dovednost nutná. Matvej, loveckých instinktů bystrých, souhlasil. Hodil pušku na rameno, následoval Sokolova zákopy k přilehlé frontě. Kráčeli 20 minut. Matvej vycítil předtuchu. Zastavil, upřel pohled na Sokolova, jenž nevědomky pokračoval dál. Seržante, čekejte, zavolal Matvej. Sokolov se otočil, tvář napjatá, oči těkající. Co se děje? Proč stojíte? Matvejův pohled se zostřil. Rozeznávaje cizí insignie na blůze. Hlas Matvejův, tichý, natáhl závěr pušky. Kdo jsi? Sokolov sebou cuknul, ruka se zanořila pod blůzu. Matvej byl rychlejší. Pažba pušky udeřila Sokolova do tváře, srazila ho. Matvej požadoval. Kdo tě poslal? Kdo jsi v skutku? Sokolov ležel tiše, krev proudem, oči planuly nenávistí. Matvej ho prohledal, našel německou čokoládu, nepřátelské cigarety, německý vzkaz. Neznámý jazyk. Pravda však jasná. Sokolov loutkou nepřítele vedl Matveje do léčky. Matvej zajal Sokolova, poslal k výslechu. Sokolov se přiznal. Němci slíbili přežití, bohatství za zradu. Mise. Zosnovat Šamanovu, Matvejovu zkázu. Plán. Nalákat Matveje do zóny plné výbušnin, kde čekali Walterovi ostrostřelci. 2 dny na to Sokolov sešel ze spravedlností. Matvej pochopil nemilosrdnost nepřítele. 20. dne listopadu přišlo silné sněžení. Matvej si cenil sněhu. Jeho povrch odhaloval stopy. Před úsvitem se vydal západem lesem k německým pozicím. Jeho kroky dopadaly do starých prohlubní, nezanechávaje žádné čerstvé stopy. Za úsvitu dosáhl pusté mítiny a rozbité chýše. Zaujal kryt ve sněhu, 30 metrů od chýše, maskujíc se větvemi ke svému bdění. O 1 hodinu později se z lesa vynořil německý voják, oděný v bílém, s puškou s optickým zaměřovačem. Blížil se k chýši, obezřetný. Matvej v něm poznal mistra lovce. Němec si prohlédl chýši, pak vklouzl dovnitř, usadil se u okna. Matvej pochopil pravdu. Němec na něj čekal, očekávaje, že sovětský odstřelovač bude hledat toto výhodné místo. Matvej ležel ve sněhu po celé 3 hodiny, odhodlaný. Němec zůstal nehybný uvnitř chýše, trpělivý pronásledovatel proti svému druhu. K poledni chlad hlodal Matvěje. S omrzlými prsty a stuhlýma nohama vytrval,
Vzpomínaje na zimní loveckou moudrost svého otce. Trpělivost, Matvěji, trpělivost je tou nejvyšší zbraní. Jak slunce klesalo k soumraku, Němec uvnitř chýše se pohnul, opouštěje své stanoviště. Vyhlédl ven, prohledával blednoucí světlo, pak vylezl ven, oklepávaje sníh ze svého maskování. Matvěj zamířil. Jeho výstřel se ozval. Němec se skácel. Matvěj čekal další půl hodiny na případné společníky. Naleznuv ticho, doplazil se k tělu. Prohledal jej, naleznuv identifikační dokumenty. Hans Schröder, nadporučík, odstřelovač z Jagdkommanda. O jednoho lovce méně, pomyslel si Matvěj. 23. dne listopadu roku 1941 německé velení obdrželo zprávu o smrti nadporučíka Hanse Schrödera, nejlepšího střelce z Jagdkommanda. Hauptmann Kurt Walter si prohlédl místo, kde leželo tělo jeho zástupce, neschopen pochopit, jak mohl být Schröder zabit jedinou, přesnou střelou do hlavy z více než 300 metrů. Matvějův génius střelce se odhalil. Viděl neviditelné cíle, cítil nebezpečí a pronásledoval lovce, proměňujíc je ve svou kořist. To rozpoutalo brutální osobní válku mezi Hauptmannem Waltrem a Matvějem, bez pravidel a slitování, končící pouze záhubou nebo triumfem. Po pádu nadporučíka Schrödera Matvěj věděl, že německý lov se zintenzivní. Vrátil se ke svému pluku, předkládaje ukořistěné depeše zvláštnímu zpravodajskému úřadu. Po důkladném prověření povolal major Ustinov Matvěje. Dolgichu, prohlásil major vážně, odstranil si hlavu jejich elitní odstřelovací jednotky Jagdkommanda. Budou se dožadovat pomsty. Matvěj přikývl. Chápu, soudruhu majore, ale je to buď oni, nebo já. Major vytáhl polní láhev a 2 korbely. Nalil a v tichosti se napili. Ustinov pokračoval. Věz to, Němci na tebe shromáždili svazek. Nazývají tě nesmrtelným šamanem. Věříce, že jsi zakletý, imunní proti kulkám. Jejich vojáci se štítí hlídek, přesvědčeni, že se zhmotníš, abys je zabil. Matvej se zachmuřeně usmál. Ať se krčí. Strach je zbraň, ochromující vůli a vysávající ducha, proměňující válečníky v bezmocné cíle. Po příští 2 týdny bylo Matvejovi zapovězeno lovit. Byl poslán do Týlu, aby si odpočinul v Krasnoje, záložním sektoru, kde snědl své první pořádné jídlo za 3 měsíce. Kaši, maso, chléb a čaj. Spal na polním lůžku ve vytápěných kasárnách, což byl ostrý kontrast k jeho obvyklé vlhké, ostřelované zemľance. Nečinnost byla břemenem. Zvyklý na napětí své smrtící štvanice, čistil Matvej svou pušku 10krát denně, rozebíral ji, skládal, mazal a kontroloval její dokonalá mířidla. Zatímco soudruzi hráli karty, zpívali nebo psali domů, Matvej jen pozoroval, přemýšlel o válce, svém domově, manželce Marii a dětech, které neviděl po 4 měsíce. Jednoho večera se k němu posadil seržant major Grigorij Fjodorovič Makarov, starší muž 50 let, s prošedivělým knírem a vřelýma očima. Zapálili si cigarety, Makarov nabídl tabák a mlčky kouřili. Makarov se zeptal, Dolgich, znáš proslulého ostrostřelce, kterému říkají nesmrtelný? Matvej přikývl, jsem to já. Makarov pomalu vydechl. Je to tedy pravda, odvážil se, že máš začarovanou existenci, že jsi 2krát padl smrti a přesto žiješ? Matvej zvažoval svou ochranu. Amulet od jeho šamanského otce, o němž se říkalo, že svolává duchy tajgy, nebo snad jen přízeň štěstěny. Makarov, moudrý, varoval před spoléháním se pouze na štěstěnu. Válečník potřebuje ostrou mysl a nezakalenného ducha. Matvej souhlasil, zdůrazňoval klid a vytrvalost při lovu. 7. dne prosince roku 1941 se Matvej vrátil na frontu. Jeho pluk se přesunul na sever, poblíž Klina, kde Rudá armáda připravovala mocný protiúder. Válka se měnila. Němečtí nájezdníci, zpomaleni sněhem a mrazem, se zadrhávajícími stroji
a nemocnými vojáky, viděli, jak jejich postup otupěl. Naše síly, posílené divizemi ze Sibiře, Uralu a Dálného východu, válečníci zvyklí na hluboký chlad, shromažďovali sílu. Monumentální zlomový bod byl na spadnutí. Matvej obdržel nový úkol – průzkum bojem v sektoru 21. armády. Jeho posláním bylo zmapovat nepřátelské opěrné body, palebná postavení, velitelská centra a muniční sklady, aby pomohl nadcházejícímu útoku. Jeho nebezpečné úsilí nyní sdílel s desátníkem Nikolajem Kovaljovem, mladíkem veselé mysli a výmluvného jazyka, který prožil 20 zim života ve Voroněži, kdysi učencem dějin, jenž z paměti recitoval verše Puškina a Lermontova. Zpočátku Nikolajova neustálá slova drásala Matvějovu stoickou povahu, avšak časem si na ně zvykl a cenil si každé živé duše, jež s ním rozrážela tíživé mlčení. Společně se vydávali na místa skýtající daleký rozhled. Nikolaj s dalekohledem značil nepřátelská postavení a zaznamenával souřadnice, zatímco Matvěj s neochvějnou přesností vysílal své střely. Během jediného týdne tak pro generální štáb armády vytvořili úplnou a vyčerpávající kartografii německých opevnění. Velitelství, jemuž se jejich dílo zjevilo ku velké spokojenosti, udělilo oběma medaili za bojové zásluhy. Pro Matvěje to bylo první uznání po 4 měsících války, kdy žádné vyznamenání neobdržel. Nikolaj, pln horoucího nadšení, prohlásil Matvěje za hrdinu, navrhoval mu udělení hvězdy hrdiny Sovětského svazu a ptal se na nepřátelské zářezy. Matvěj mu odvětil s neochvějnou pevností: netoužím po takových poctách, ani tuto válku nevedu pro lesk vyznamenání. 5. dne měsíce prosince začala velkolepá protiofenzíva proti branám Moskvy. Hřmělo dělostřelectvo nocí celou a za úsvitu se vpřed valila pěchota, pancéřové kolosy a útočné letouny. Překvapené německé síly se v okamžiku rozpadly, couvaly zmateně zpět, zanechávajíc za sebou výzbroj, zbraně a zásoby. Naši bojovníci je pronásledovali neúnavně, znovu dobývajíce vesnici za vesnicí a poté město za městem. Matvěj a Nikolaj, hroty šípu Rudé armády, razili cestu vpřed, eliminujíce nepřátelské ostrostřelce a posádky kulometů. Jejich úsilí čelilo německým zadním vojům a zákeřným přepadům. Za pouhé 3 dny Matvěj osobně zneškodnil 18 bojovníků. Nikolaj pečlivě zaznamenával každý zářez do svého deníku. 8. dne prosince, za soumraku, zaujali pozice ve školní budově na okraji Klinu. Centrum města zůstalo v nepřátelských rukou, zmítáno zoufalými pouličními boji. Matvěj se usadil ve 2. patře, pozoruje hlavní ulici oknem. 300 metrů pod ním přehrazovala cestu německá barikáda z trámů, pytlů s pískem a trosek. Za ní bylo opevněno 20 nepřátelských vojáků s těžkým kulometem a minometem. Nikolaj pozoruje s polním dalekohledem zašeptal: kulometník, vlevo, u nákladního vozu. Minometčík, vpravo, za pytli. Důstojník uprostřed prohlíží ruiny. Matvěj zamířil. Za svůj první cíl si vybral kulometníka. Zazněl výstřel a kulometník se zhroutil k zemi. Němci se zmateně rozeběhli, hledajíce úkryt. Matvěj přebil, zamířil na minometčíka. Další výstřel a voják se sesunul k zemi. Znovu nabíjeje, zamířil na důstojníka. 3. výstřel, důstojník padl. V naprostém zmatku německé síly rozpoutali smršť palby na budovu školy, zasahující zdi, okna i střechu. Matvěj, jako přízrak, se však již přemístil do sousední učebny, pokračuje ve svém lovu. K pozdnímu večeru byl Klin osvobozen. Naše síly vítězně vstoupily. Matvěj a Nikolaj sestoupili, kráčeli ulicemi zjizvenými konfliktem. Rozvalené domy, hořící budovy, padlá těla. Nikolaj zarmoucený pravil: Matvěj, toť strašné, válka je peklem. Jak mohou lidé páchat takové zrůdnosti? Matvěj odvětil: ne obyčejní lidé, nýbrž fašisté to zažehli. Vpádli do naší vlasti, přinášejíce oheň,
vraždy, plenění. My se bráníme. Nikolaj přikývl. Máš pravdu, přesto se stále děsím. Kolik životů vyhaslo? Kolik ještě předtím, než tento krutý konflikt utichne? Pokračovali v mlčení. Matvějova mysl bloudila k Tajze, k jeho rodičům, ženě, dětem a domovu. Vzpomínal na otcovo učení. Život je posvátný. Nikdy nevzít život bez nezbytnosti. Přesto denně životy vyhasínaly. Bez konce. 9. prosince nalezl major Ustinov Matvěje v jeho zemljance. S Ustinovem byl stříbrovlasý, velitelský plukovník, nositel řádu rudého praporu. Matvěj vstal. Plukovník pominul formality. Posaďte se, Dolgichu. Přišel jsem v závažné záležitosti. Usedli kolem stolu. Plukovník vyňal svinutou mapu, jejíž význam byl nevyřčený. Plukovník rozvinul mapu. Zde, 20 kilometrů od naší linie, hluboko v lese, leží velitelské stanoviště skupiny armád Střed, kde se jejich generálové spikají. Naše mise – rozbít je, odhalit jeho tajemství, polohu, sílu a obranu. Dolgichu, pronikněte do tohoto sídla moci, získejte klíčové poznatky a vraťte se. Vaše rada povede naše síly. Matvěj si prohlížel mapu a plukovníka. Daleko za demarkační linií tato říše se hemží nepřátelskými legiemi. Jak to může jeden muž překonat? Plukovník se usmál. Vy, šamane, jehož tělo odráží olovo, najdete průchod. Duchové tajgy vám pomohou. Matvěj pochopil tento nezlomný rozkaz. Odmítnutí bylo marné. Přikývl. Kdy se mám vydat, soudruhu plukovníku? Dnes v noci, za nejtemnější tmy. Průvodce vás povede do země nikoho. Odtamtud jste sám. Vybavte se zlehka. Finská lovecká čepel, pistole TT se 2 zásobníky a 2 granáty F1. Puška by vás prozradila. Za soumraku Matvěj shromáždil své vybavení. Finský nůž, pistoli TT se 2 zásobníky, 2 granáty F1, sušené dávky, vodu, kompas a plukovníkovu mapu. Oblékl si německou maskovací pláštěnku do sněhu pro své zamaskování. Dal s Bohem Nikolaji. Ten ho objal pevně, naléhavě mu pravil. Navrať se živý, Matveji. Naše společné boje teprve čekají. Matvej přikývl. Vynasnažím se navrátit, bude-li mi z chůry přáno. O půlnoci vykradl se ze zákopů se svým průvodcem do země nikoho. Průvodce ukázal na západ, požehnal mu a zmizel. Matveje zanechávaje o samotě. Stál osamocen, pohlcen nocí, větrem, nepřátelskou zemí. Před ním leželo 20 kilometrů pekla, německé pevnůstky, hlídky, léčky i minová pole. Obrátil se na západ, k lesům a velení protivníka. Té noci vstoupil Matvej Dolgich na půdu nepřítele. Věda, že návrat je nesplnitelným snem. Každý krok, zvuk, stín hrozil zapomněním. Přesto neustával. Rozkaz byl dán. Válka, neodvratný osud. Té noci započalo druhé probuzení nesmrtelného šamana. Znovu bude sražen k zemi a povstane ze samého prahu smrti. Popíraje tak smrtelnost. Abychom uchopili toto divadlo, vraťme se k Matvejově průlomu linií, kde čelil německým legiím jako osamocený vlk. Jeho 1 kilometr skrze zemi nikoho byl prostý, zizvený pouze krátery a s přetrhaným drátem. Matvej se kradl vpřed, stínem proplétajícím se dráty. Sníh sténal pod jeho kroky. Ledový spár paní zimy drápal, leč on tomu nedbal. Měsíce války ho zocelili proti chladu, hladu i úzkosti. Po 2 kilometrech Matvej narazil na německou hlídku. 4 vojáci se zuřivými německými ovčáckými psy pročesávali zmrzlou krajinu. Matvej strnul, skrčen obličejem k zemi ve sněhu, dech zadržuje. Psi s čichem ostrým zachytili jeho pach. Jejich štěkot trhal noc, táhna psovody k jeho skrytému tělu. Srdce mu bušilo šíleně, rytmem tak hlasitým, že jej nepřítel musel zaslechnout. Jeden voják zastavil 3 metry od Matveje, který zahlédl černé boty. Pes kňučel, tahal, jeho štěkot oznamoval naléhavost. Voják zamumlal německy, snaže se uklidnit zvíře. Matvej ležel zcela nehybně, prsty svíraje jílec nože, připraven udeřit, pokud bude odhalen.
Náhle se pes sklidnil, očichal okolí a pak táhl svého pána pryč. Hlídka pominula, zvolna se rozpouštějíc v temnotě noci. Matvej zůstal nehybný 10 minut, naslouchaje slábnoucím ozvěnám. Ujistiv se o jejich nepřítomnosti, povstal a pokračoval na západ. Procházel hustým lesem, vyhýbaje se mítinám, bez úkrytu. Po 4 kilometrech pak vzdálené táborové ohně prorazily neprostupnou temnotu. Německé ležení, stany, nákladní vozy, vojáci kolem ohňů. Obejít se zdálo nemožné. Vpravo pustá země, vlevo zrádná bažina. Jediná stezka vedla skrze srdce nepřítele. Matvej si vzpomněl na moudrost otcovu. Chceš-li přelstít šelmu, postav se jí čelem, předstírej spřízněnost. Pak šelma necítí hrozbu. Rozhodl se projít táborem, důvěřuje svému německému plášti, že ho oklame. V šeru soumraku by ho pokládali za jednoho ze svých. Zapnul si plášť, kápě si stáhl hluboko do čela, sklopil zrak a kráčel rozhodně k táboru. Minul první, pak druhý stan, aniž by byl vyzván. Vojáci jedli, spravovali boty či spali. Matvej pokračoval dál, nikdy se neohlédl, nikdy nezrychlil krok. Jeho odměřená chůze dokonale splynula s obrazem nepřátel. Náhle se zezadu ozval ostrý německý hlas. Matvej se neotočil, udržoval svůj stálý krok. Srdce se mu propadlo, dlaně spocené. Rozkaz přišel znovu, hlasitější, naléhavější. Matvej se zastavil, pomalu se otočil. Přiblížil se k němu zavalitý, kníratý německý poddůstojník, pušku měl přehozenou přes rameno. Promluvil, gestikuloval směrem ke stanu. Zpochybňoval jeho cestu nebo mu nařizoval, aby se hlásil. Matvej nerozuměje ani slovo německy. Zůstal mlčet, nevěda, co odpovědět. K Matvejovi přistoupil zavalitý mladší důstojník, jeho pohled pronikavý. Cítil, že něco není v pořádku a sáhl po Matvejově kápě, avšak Matvej ucukl. Důstojník stuhl, ruka mu vystřelila k pušce. Matvej udeřil divokou rychlostí, vrazil svou čepel pod mužova žebra a pak ji zabořil do jeho hrdla, aby zajistil, že nevydá žádný výkřik. Matvej padajícího důstojníka zachytil, odvlekl ho za stan a opatrně položil do sněhu. Nikdo nebyl svědkem činu, ostatní zůstávali u svých ohňů. Matvej pak pokračoval v cestě s novou rychlostí, opustil tábor a zamířil do prastarého lesa, kde splynul s šerem. Po dalších 5 kilometrů Matvej procházel lesem, dokud nedosáhl široké cesty. Po ní se valil nepřetržitý proud německých nákladních vozů, cisteren s palivem a koňmi tažených zásobovacích vozů. Přechod byl nezbytný, avšak provoz byl neúprosný. Čekat na úsvit nebylo možné. Matvej se plížil podél cesty, hledaje stenčení provozu. Nalezl mírnou prohlubeň, kde cesta stoupala do mírného svahu, což zpomalovalo těžké nákladní vozy. Čekal na mezeru 50 metrů mezi vozidly, pak se vrhl přes, ponořil se do podrostu na protějším břehu. Za ním ostrý německý výkřik, skřípění brzd a střelba z pušek potvrdili, že byl spatřen. Matvej prchal hlubokým lesem, nikdy se neohlédl za sílícími zvuky pronásledování, štěkáním psů a kroky vojáků. Běžel celých 10, možná 15 minut, muka plných, plíce mu hořely a nohy hrozily se podlomit. Zastavit se znamenalo jisté dopadení. Vpadl na malou mítinu, kde se tyčila prastará, rozpadající se kůlna. Vrhla se dovnitř. Přes mítinu se valilo na 10 Němců se psy a mohutnými lucernami. Křičeli a pálili. Matvej pochopil, že kůlna je pouhý úskok, slepá, bezvýchodná ulička. Vyškrábal se zadními dveřmi a prchal dál, v zoufalém letu do hlouby lesa. Bez jediné předzvěsti se země pod jeho nohama propadla. Spadl do hluboké, úzké propasti, udeřil se do hlavy a zahájilo ho zapomnění. Prozřel do pálivé bolesti lebky a mrazivého chladu. Pouze absolutní temnota se setkala s jeho zrakem, až na slabé, vzdálené hvězdy shora. Pokusil se postavit, opíraje se o studené, hliněné stěny. Jáma byla hluboká 3 metry, její stěny se drolily. Pochopil,
že spadl do lovecké pasti. Hlasy Němců a štěkot psů zněly neuvěřitelně blízko z chóra. Matvěj stuhnul, přitisknutý k drolící se stěně, naprosto nehybný, zatímco Němci mocnými svítilnami přejížděli hustým podrostem, který jámu obepínal. Němečtí vojáci, věříce, že Matvěj uprchl hloub lesa, zanechali své pátrání a stáhli se zpět do tábora. Matvěj zůstal skrytý v jámě až do úsvitu, obávaje se léčky. Za svítání Matvěj spatřil, že jáma je vlčí past, vystužena mohutnými kládami a ježící se ostrými hroty. Byl zázrak, že se na ně nenarazil. Učinil několik pokusů vylézt ven. Konečně se osvobodil na svůj 4. pokus. Vyčerpaný posoudil svá zranění. Zjizvenou, krvácející lebku. Nepoužitelnou, možná vykloubenou či zlomenou levou paži. A hluboce pohmožděná žebra. Navzdory hlubokým zraněním jeho odhodlání zůstalo neporušené. Bude pokračovat v jeho osudové misi. Konzultoval svou mapu a střelku. Matvěj potvrdil své poslání. Urazit dalších 10 kilometrů na západ, aby nalezl důležité německé velitelství. Navzdory mučivým útrapám se tlačil vpřed, kulhal, opíral se o stromy, hnán svou neochvějnou oddaností k rozkazům. Za soumraku 10. dne prosince Matvěj dosáhl svého cíle. Dalekohledem pozoroval mítinu s mocnými německými hrázděnými domy, obehnanými napjatým ostnatým drátem, kulometnými věžemi a hlídkami se psy. Toto bylo velitelství skupiny armád Střed, strategické nervové centrum. Ukryt v hlubokém houšti, Matvěj započal své bedlivé hlídání, úzkostlivě zaznamenávaje každý detail. Stráže, kulomety, vstupy, okna a antény vysílaček, přičemž do svého zápisníku pečlivě skicoval rozvržení opevnění. Jeho dohled trval dny 2. Přežívaje jen na sněhu a sucharech s pouhým kratičkým přerušovaným spánkem. 3. dne dorazila štábní vozidla, z nichž vystoupili generálové, což naznačovalo konání vrcholné konference. Matvěj hořce bědoval nad svou nemožností spojit se se svými silami pro útok, neboť věděl, že je osamělým pozorovatelem hluboko za nepřátelskými liniemi. K večeru toho 3. dne s nashromážděnými hojnými zpravodajskými informacemi Matvěj započal svou zpáteční cestu na východ, úmorně se vyhýbaje německým táborům, hlídkám a cestám. Neúnavně putoval po dny 3, živ se pouze sněhem a kůrou stromů. Jeho síla slábla, levá paže visela bezvládně a hlava se mu točila v neustávající agónii a hladu. 4. dne Matvěj dorazil do neutrální zóny, kde mu úkryty jeho soudruhů skýtali vítaný pohled. Vyčerpán se ptal, zda to není jen iluze. Jeho touha po domově se stala nesnesitelnou tíhou. S křehkým odhodláním vlekl své zlomené tělo přes zrádnou zemi nikoho. Posledních 200 metrů se protáhlo v útrpnou hodinu. Každý palec byl vítězstvím. Konečně jeho konečky prstů škrábaly vlastní frontovou linii. Ostrá výzva protěla úsvit. Stůj, kdo se blíží? Matvěj zachrchlal. Soudruh, Dolgich, střelec 183. pluku. Nezdolaná krvácející postavou, ostražitý strážný vyštěkl. Zůstaň dole, zavolám důstojníka. O několik okamžiků později přispěchal poručík Sidorov, velitel 3. roty. Poznávaje Matvěje, poklekl. Jeho pohled přejel Dolgichovu vyhublou, krví poskvrněnou tvář. Matvěj? Jsi to skutečně ty? Živý? Jsi pokryt krví. Sidorov Matvěje jemně zavedl do zemljanky. Tam bylo Matvějovo vyprahlé hrdlo, sklidněno horkým čajem a on zdravostí pohltil hrubý chléb, pomazaný vzácným sádlem, přičemž mu hlad vehnal slzy do očí. Po krátkém odpočinku byl Matvěj doprovázen k plukovnímu veliteli, plukovníku Sidimu, veteránovi, jenž byl nositelem řádu rudého praporu. Plukovník pečlivě vstřebal Matvějovu zprávu, sledujíc ručně kreslenou mapu a podrobný nákres nepřátelského velitelského centra. V skutku mimořádné, Dolgichu, zahřměl plukovník. Tyto zpravodajské informace mají nezměrnou hodnotu. Doporučím vás na řád Rudé hvězdy.
možná dokonce na zlatou hvězdu hrdiny Sovětského svazu. Matvěj jemně zavrtěl hlavou. Není třeba poct, soudruhu plukovníku. Jen jsem splnil svou povinnost. Plukovník s pokřiveným úsměvem trval na tom, že Matvějovi činy budou zaznamenány pro budoucí věky. Nyní však spěchejte na polní lazaret. V lékařském praporu mu lékař srovnal vymknutou paži, ovázal ránu na temeni hlavy a zpevnil pohmožděná žebra. Celý 1 týden odpočinku, pravil lékař, a pak se smíte navrátit do řad. Matvěj se trval v polním lazaretu po 3 dny. 4. dne však nenápadně zmizel, aby se neprodleně vrátil ke svému pluku. Jeho starý přítel, Nikolaj Kovaljov, který se již smířil s Matvějovým skonem, se k němu vrhl, aby ho objal se slzami zastírajícími mu zrak. Ty žiješ, zvolal Kovaljov. Navrácen z hrobu. Němci tě právem nazývají nesmrtelným. Matvěj se jen slabě usmál. Nesmrtelný nejsem, Koljo. Jsem pouhý šťastlivec, prozatím požehnaný duchy tajgy. 15. dne, měsíce prosince, léta páně 1941, dorazila zvěst k armádní skupině Střed. Sovětský ostřelovač, nesmrtelný Šaman, domněle zabitý, se znovu zjevil. Během 2 dnů zabil 14 vojáků Wehrmachtu, včetně 2 zpravodajských důstojníků. Hejtman Kurt Malter hltavě pročítal depeše s očima rozšířenýma úžasem. Nemožné, zamumlal. Mí muži byli svědky toho, jak byl ruský ostřelovač pohřben pod zříceným bunkrem, sledovali krvavé stopy. Měl zemřít na těžká zranění nebo krutou zimu. Přesto byl zpět, aby pokračoval ve svém smrtícím díle. Malter pochopil, že nestojí proti pouhému vojákovi, nýbrž proti hlubokému symbolu, živoucí legendě, protivníkovi, jenž se vzepřel samotné smrti, neboť pravé legendy, jak věděl, nikdy neuvadají. Matvějova legenda strašila vojáky, šeptalo se o ní kolem táborových ohňů. Jeho návrat z průzkumu zostřil ostražitost. Jeho přítomnost se stala přízračnou, nepolapitelnou. Zanechal veškerých rutin, nikdy nevystřelil 2krát ze stejného úkrytu. Jeho lov byl náhodný, chaotický. Měnil sektory, na severu za úsvitu, na jihu za soumraku. 3 dny mohly uběhnout beze střelby, pak však 5 duší padlo během 1 hodiny. Tato neúprosná nejistota doháněla Němce k šílenství, neschopné předvídat jeho kroky. Zocelen Matvějem, hejtman Malter svolal své elitní stopaře. 4 muži zůstali po Schröderově skonu, jejich úmysl trval. Malter prohlásil, tento Rus nás pronásleduje jako dravec, musíme převzít iniciativu, stát se lovci. Jejich nová strategie, 2členné týmy, rozptýlené po sektorech, pro trpělivou stráž. 18. dne měsíce prosince si Matvěj a Nikolaj zvolili vyvýšené místo nedaleko vesnice Kryukovo, ohořelou půdu zničeného obydlí, shlížející na nepřátelské linie. Na vyvýšenině Nikolaj prohledával cíle dalekohledem, Matvěj ladil zaměřovač. Mrazivý den s jasnou oblohou nabízel nerušený rozhled. Když se slunce blížilo k zenitu, Nikolaj zašeptal. Matvěji, u zhroucené zemlянky, vysoký důstojník v dlouhém plášti s dalekohledem. Matvějův zaměřovač z přesnosti nalezl cíl. Německého majora, muže 40 let, s upraveným knírem. Stál u opevnění, kouřil s vojáky. Matvěj upnul zrak, zadržel dech. Puška promluvila. Major se bezvládně skácel. Jeho muži se rozprchli. Matvěj rychle přebíjel, hledal další cíle, když ho zastavila Nikolajova ruka. Zadrž palbu, zasyčel Nikolaj. Co ten záblesk na rozbořené kostelní věži? Matvěj zachytil slabý třpyt. Znamení optického zaměřovače skrytého německého střelce. Pryč ihned, zasyčel Matvěj. Jsme prozrazeni. Bez váhání se vrhli z podkroví, proklouzli zadním vchodem a pádili zákopy k vlastním liniím. Sotva 50 kroků dál se za nimi ozval hromový řev. Dům se rozpadl v ohnivém pekle, když německé minomety zasypaly jeho trosky. Dál se řítili schouleni.
Střepiny svištěly vzduchem. Kde před chvílí stály, tryskaly gejzíry hlíny. Dosáhli bezpečí zemlянky, vrhli se dovnitř a padli na hliněnou zem, lapajíce po dechu, s bušícími srdci. Bylo to těsné, vydechl Nikolaj, otíraje špínu z obličeje. Kdybych nezahlédl ten nepatrný záblesk, teď bychom se smažili. Matvěj přisvědčil. Tvé vnímání je ostré, Nikolaji, ale nepřítel změnil taktiku. Nyní vystavují snadnou kořist, zranitelného důstojníka, jako vábničku. Jejich střelec, mistr v záloze, čeká skryt, aby zasadil ránu našemu ostrostřelci, jakmile vystřelí. To vyžaduje větší prozíravost a trpělivost. Nesmíme se nechat svést vidinou snadného úlovku. Následujícího jitra, 20. prosince, dostal Matvěj nový, těžký úkol. Kapitán Orlov, který nově převzal velení roty ostrostřelců, předchozí padl, ho předvolal. Dolgové, pronesl Orlov chladně, musíš skoncovat s německým střelcem, jenž sype strach a zmar do našich řad na pravém křídle. Během 7 dnů si vyžádal životy 12 mužů, s přesností zasahuje hlavy. Působí osamoceně, bez pozorovatele, jako stín. Matvěj se otázal na místo. Kapitán ukázal na mapu. Zde, nedaleko Kóty, 237. Les je tam hustý a hluboká rokle se jim vine. Odtud působí. Matvěj převzal mapu a požádal o 3 dny na přípravu, neboť takový úkol žádá pečlivosti. Orlov, vědom si tíhy jeho slov, souhlasil. Po 3 dny, od úsvitu do soumraku, Matvěj s trpělivostí prozkoumával vrch optikou svého zaměřovače. Pátraje po úkrytu nepřítele. Zaznamenal, že výstřely přilétaly z různých míst, ze severní stěny, západního svahu i z rokle. Pochopil, že Němec neustále měnil pozici, stejně jako on sám. 4. jitra, 23. prosince, vydal se Matvej na svůj lov sám, zanechav Nikolaje. Zůstaň zde, pravil Nikolajovi. Tento úkol žádá jen jediného. Pohyboval se ještě před úsvitem lesem k výšině 237. Jeho postup byl pomalý a rozvážný. S rozedněním dosáhl úpatí kopce a započal namáhavý výstup. Trvalo 2 hodiny, než se dostal na vrchol, kde se usadil do křovin ke své bdělosti. 300 metrů pod ním ležely jejich pozice. Zákopy a zemlянky. Vojáci se připravovali na útok. Matvej si uvědomil, že Němec musí být blízko na tomto kopci. S blížícím se útokem by si nepřítel zvolil pozici, aby mohl zaměřit velitele, spojaře a kulometčíky. Matvej věděl, že musí vraha najít první. Ležel nehybně po 3 hodiny, prohledávaje každý metr svahu. Pak si všiml statné borovice. Na jedné z jejich větví ležel sníh nerovnoměrně, jako by byl ometen. Spatřil na té větvi tmavý, obdélníkový předmět, podobný bedně či plošině. Pochopil, německý střelec se usadil vysoko ve stromě. Klasická, vyvýšená pozice, nabízející nádherný výhled, avšak obtížně odhalitelná. Matvej zamířil na 350 metrů. Náročný, avšak možný výstřel. Držel svou pušku pevně, čekaje na utišení větru, pečlivě kalkuloval vzdálenost, převýšení a chlad. Výstřel srazil stín. Matvej vyčkal 10 minut, aby potvrdil záhubu, než se přiblížil. Pod borovicí ležel mrtvý německý ostrostřelec, stáří zhruba 25 let, v bílé kamufláži, svírající svůj Mauser K98 s optickým zaměřovačem. Matvej nalezl průkazy totožnosti. Desátník Friedrich Müller, střelec ze 3. roty 51. pěšího pluku, jemuž bylo přičítáno 42 zářezů. Vzal pušku a cenné informace a vrátil se k druhům svým. Kapitán Orlov přikývl, chváliv Matveje. Dobrá práce, Dolgichu. Další Němec umlčen. Puška je tvá, kořist. Matvej obdivoval Mauserovu preciznost, avšak jeho Mosinka byla prodloužením jeho samotného. Vrátil Mauser Orlovovi, praviv, nechť slouží jinému válečníkovi. Moje puška a já jsme jedno, nikdy mě nezradila. Kapitán se pousmál a řekl, věrnost je chvályhodná, Matveji, ale lovec se musí přizpůsobit.
Matvej zavrtěl hlavou a odvětil. Pravá síla nespočívá ve zbrani, nýbrž v ruce, jež ji tříme. Téhož večera dorazila zpráva na německé vrchní velitelství. Poddůstojník Müller, smrtící střelec, byl mrtev. Hauptmann Walter, zuřivý, zaznamenal, že 5 jeho nejlepších padlo rukou ruského šamana a konec nebyl v dohledu. Zoufalý Walter hledal povolení k tajné operaci s cílem vyhladit sovětského ostrostřelce. Jeho brutální plán – zajmout ruského druha, použít ho jako živou návnadu k vylákání šamana do zranitelné pozice a pak ho zabít. Vrchní velitelství misi schválilo. 25. prosince pronikli němečtí sabotéři v ukradených sovětských uniformách do ubytování 183. střeleckého pluku. Jejich cílem byl desátník Nikolaj Kovaljov, Matvějův přítel. Vědouce, že Nikolaj pravidelně navštěvoval seržanta Petrova kvůli šachům v sousední rotě, čekali infiltrátoři podél cesty mezi zákopy až do soumraku. Nic netuše, Nikolaj kráčel cestou, pískal si, pohroužen do své poslední šachové porážky od Petrova. Nikolaj krátce litoval minulého šachového tahu. Náhle 3 stíny v sovětské uniformě vyrazili ze zákopu a popadli ho. S roubíkem a svázaný byl vlečen do lesa. Zuřivě bojoval. Jeho únosci, zoceleni krutými zkušenostmi, ho znehybnili nelítostnou účinností. Půl hodiny poté byl Nikolaj vhozen do německého zákopu, kde čekal Hauptmann Walter, jehož úsměv byl mrazivě dravý. Takže ty jsi druh nesmrtelného šamana, řekl Walter rusky. Dnes budeš návnadou. Nikolajovi oči hořely neústupnou nenávistí. Bití začalo pěstmi, pažbami pušek a těžkými botami. Odmítl křičet, jen chraplavé steny mu unikaly. 1 hodinu poté Walter požadoval. Sepíšeš dopis svému příteli, zveš ho na schůzku do země nikoho, jinak tvůj konec bude pomalý a nesmírně bolestivý. Nikolaj vyplivl krev do Walterovy tváře, chraplavě řekl. Nenapíšu. Zabij mě tedy. Matvej vás všechny dopadne. Nelze ho zabít. Duchové jsou jeho štítem. Walter klidně otřel krev a ušklíbil se. Uvidíme. Dal znamení svým vojákům a pokračoval v mučení. Po 3 útrpné dny snášel Nikolaj pálící cigarety, rozdrcené kosti, strhané nehty. Jeho duch zůstal nezlomen. Žádný dopis nebyl sepsán. Žádná zrada nevyslovena. 4. úsvitu Walter, zlomený Nikolajovým nezlomným odhodláním, nařídil popravu. Nikolaje odvedli ke strohé zdi, nabídli mu poslední cigaretu. Zapálil si ji, zíral k nebi, v mysli domov, matka, univerzita, Matvej. Odpusť mi, Matveji, zašeptal. Nemohl jsem ti pomoci. Už tě neuvidím lovit. Nezaznamenám tvůj další zářez. Ostrý povel proťal ticho. Pal! Hromová salva rozervala vzduch. Mrtvý Nikolaj se skácel do sněhu. Německý voják mu zasadil poslední ránu do hlavy. 29. prosince 1941 se Matvej Dolgich dozvěděl o skonu Nikolaje Kovaleva. Něco hlubokého se v něm roztříštilo. Probudila se temná, neúprosná síla. Němci nezavraždili vojáka, ale bratra, jenž každý výstřel pečlivě dokumentoval a neochvějně věřil v duchy tajgy i šamanovu nesmrtelnost. Konflikt se proměnil v osobní, krví nasáklou vendetu. Matvej přísahal pomstu za Nikolaje, že rozdrtí každého, kdo se podílel na jeho zkáze. Započalo jeho děsivé pronásledování. Stal se predátorem žíznícím po pomstě. Kapitán Orlov předvolal Matveje k zemním valům. Posaď se, dlouhý Matveji, čeká nás vážná záležitost. Matvej pocítil mrazivou předtuchu. Orlov nalil 2 odměrky pálenky. Pili v tichosti. Orlov promluvil. Tvůj druh Kovalev zmizel před 4 dny. Zpočátku obava z dezerce. Včera nepřítel odhodil umučené tělo do země nikoho. Hlídky ho identifikovaly. Utrpěl brutální mučení, prsty roztříštěné, nehty vytržené, maso popálené. Po takové hrůze ho zastřelili. Bouře zuřivosti se v Matvejovi sbírala. Z jakého důvodu? Zavrčel. Jaká tajemství hledali? Kapitán odpověděl.
Zrádce prozradil jejich podlý plán. Němci chtěli Kovaleva polapit a vtáhnout do léčky. Nevzdal se, nezradil tvé jméno, navzdory nesnesitelnému mučení. Matvej zavřel oči. Objevil se Nikolajův mladiství, usměvavý obličej. Jeho hlas ozvěnou zazněl. Matvej, jsi skutečný hrdina. Otevřel oči, planoucí divokým odhodláním. Kdo toto spáchal? Kdo nařídil takovou zvrhlost? Kapitán vytáhl fotografii Hauptmana Kurta Waltera, německého specialisty a velitele odstřelovačů. Sledoval tě 2 měsíce. Tvá puška si vyžádala 5 jeho mužů. V zoufalství se uchýlil k rukojmím. Matvej zřel Walterovu tvář. Úzké, kruté rty, ledové oči, zubatou jizvu na levé tváři. Najdu ho a skoncuju s ním, přísahal Matvej, stuhlý vztekem. Při pradávných duchách, otcově památce, Nikolajově krvi, to přísahám. Kapitán přikývl. Rozumím tvému žalu, dlouhý Matvěji, ale kráčej opatrně. Walter je zkušený střelec, veterán. Vrazíš-li do jeho doupěte, vezme ti život. Matvej povstal, sevřev pušku. Nebudu spěchat, soudruhu kapitáne. Jsem lovec. Lovec ví, jak trpělivě sledovat nebezpečnou kořist, předvídat slabost a využít příhodného okamžiku. Vyšel z bunkru a zamířil ke svému skrytému doupěti. Zastavil se u Nikolajova hrobu, stál v hluboké úctě. Z tuniky vytáhl váček obsahující úlomek jeleního paroží a chomáče srsti. Svíraje posvátný amulet otce, Matvej prosil evensky. Duchové tajgy, propůjčte mi sílu pomstít mého bratra. Po 3 dny Matvej shromažďoval informace o Walterovi ze svého bunkru. Dozvěděl se, že Walterova základna bylo Pavlovo, 25 kilometrů za nepřátelskými liniemi. Německá pevnost s divizním štábem, sklady a polní nemocnicí. Walter pravidelně každé ráno kontroloval ostrostřelce, cestující ve štábním vozidle s doprovodem. Zásadní bylo, že Matvej objevil Walterovu morbidní fascinaci sběrem hrůzných památek padlých sovětských ostrostřelců, vystavených v jeho bunkru. Matvej vykoval odvážnou strategii. Proniknout do německého týlu, do Pavlova, vystopovat Waltera a zabít ho tváří v tvář, z bezprostřední blízkosti. Walter by poznal svého zabijáka a spravedlnost vykonána. 1. ledna roku 1942 se Matvej vydal. Jeho zásoby zahrnovaly bojový nůž, pistoli TT, 2 ruční granáty, suchary a polní láhev. Navlékaje německou uniformu strženou z padlého důstojníka, použil šátek k zakrytí asijských rysů. Pod rouškou tmy první noci prorazil těžce střežené frontové linie, putoval zasněženými lesy a zamrzlými močály, vyhýbaje se německým strážím a hlídkám. Po 2 dny a 2 noci postupoval dál s minimálními přestávkami, živen sněhem a suchary. Dopřával si krátkých 2hodinových odpočinků ve sněhových závějích, kráterech po granátech či pod padlými stromy. Večer 3. noci dorazil do Pavlova. Splynul s hraničním lesem za účelem průzkumu, všímaje si strategických staveb, obranných bunkrů, zásobovacích skladů, divizního štábu a Walterova osobního velitelského stanoviště. Za úsvitu spatřil Matvej ruch kolem centrálního bunkru. Objevil se vysoký, majestátní důstojník, oděný v plášti a s dalekohledem. Matvej ho okamžitě poznal jako Waltera díky zapamatované fotografii a výrazné jizvě na líci. Matvej vytrval v trpělivém bdění, bedlivě zkoumal Walterovi pohyby po celý den. Walter vydával rozkazy, vydával se na hlídky a vrátil se přibližně po 2 hodinách. Když se snášel soumrak, Walter znovu vstoupil do svého bunkru. Už se znovu neobjevil. Zůstal tam po celou noc. Jakmile padla tma, Matvej obezřetně vystoupil z lesa a mlčky se plížil do vesnice. Jeho německá uniforma zajistila, že byl považován za jednoho z nich. Žádný poplach nebyl vyvolán. Dosáhl Walterova bunkru, kde stál na stráži osamělý strážný mladý voják, kouřil a snažil se zahnat chlad. Z kapsy Matvej vytáhl cigaretu, válečnou kořist. Přistoupil ke strážnému, nabídl mu ji
a promluvil rusky s německým přízvukem. Feuer bitte. Oheň, prosím, zabrblal. Hledaje oheň. Zmatený strážný ho požádal, aby to zopakoval. Matvej zopakoval Feuer a zapálil vojákovi cigaretu svým vlastním zapalovačem. Matvej uchopil strážného za hrdlo a vbodl mu čepel pod žebra. Strážný se skroutil v křeči, vydal chraplavý sten. Matvej ho držel, dokud neustal v pohybu. Odvlekl tělo do stínu, zasypal ho sněhem, poté zaujal hlídku u vchodu do bunkru. Po 10 minut stál nehybně. 2 němečtí vojáci prošli kolem, přijímajícího jako jednoho z nich. Matvej odstrčil dveře bunkru, aby nahlédl dovnitř. Mihotavá petrolejová lampa osvětlovala Waltéra, pohrouženého do map u stolu. Matvej vstoupil dovnitř, zavřel dveře. Waltér vzhlédl, promluvil německy. Matvej postoupil vpřed, stáhl si šálu. Waltérovi oči se rozšířily, když poznal jeho asijské rysy. Das ist unmöglich, zašeptal. To je nemožné, nemůžeš tu být. Matvej se zlověstně usmál. Rusky prohlásil. Jsem šaman, nemohu být zabit. Přišel jsem si pro tebe, Waltér. Mučil si a zavraždil mého bratra. Nyní je řada na tobě, abys zemřel. Waltér se vrhl po pistoli na stole, ale Matvej byl rychlejší. Uchopil Waltérovu paži, divoce ji skroutil a rozdrtil mu prsty. Waltér zaupěl v agónii. Matvej mu přikryl ruku přes ústa, poté vrazil nůž do Waltérova břicha, aby mu způsobil muka, nikoli aby ho zabil. Waltér se svíjel, těžce oddychoval, křičel proti Matvejho neúprosnému stisku. Pohleď, zasyčel Matvej. Tohle je Nikolajova bolest. Zlomené prsty, strhané nehty, cejchy cigaret. Bodl znovu, do Waltérova stehna, pak do jeho ramene. Waltér zakňučel, oči měl vytřeštěné nesdělitelnou hrůzou. Věřil si, že mě lze nalákat do pasti? Pokračoval Matvej hlubokým vrčením. Myslel jsi, že se budu krčit nebo prchat? Nejsem žádné zvíře plné strachu. Jsem lovec, který si vybírá svou kořist. Posledním mocným úderem zabořil čepel do Waltérova srdce. Waltér se jednou zachvěl, pak ochabl, jeho hlava klesla na hruď, mrtvý. Matvej si očistil nůž o Waltérovu uniformu, pak přehlédl zemljanku. Na stěně spatřil hrůzné trofeje, sovětské odstřelovací pušky, dalekohledy, helmy a fotografie padlých střelců. Mezi nimi našel Nikolajovu fotografii, pořízenou během jeho mučení. Matvej si fotografii strčil do kapsy a zemljanku vydal plamenům. Do ohnivého pekla vrhl ruční granát a vyrazil do noci. Exploze rozervala tmu za ním. Zemljanka vzplála v ohnivém moři. Němečtí vojáci se rojili, křičíce poplach, hoří, vstříc plamenům. Matvej, jako přízračný stín, kráčel na okraj vesnice, nespozorován uprostřed živlu. Zmizel v hlubinách lesa, mířil na východ k vlastním liniím. 3 úmorné dny hladu a vyčerpání Matveje hluboce uspokojili. Nikolaj byl pomstěn, Waltér přemožen. 4. úsvitu se dostal ke svým druhům. Hlídka vyzvala. Stůj, kdo tam kráčí? Matvej, unavený, přesto odhodlaný, odpověděl. Jeden z vašich, dávno ztracený, nyní se vrátil. Předveden před kapitána Orlova, zírali na něj jako na zjevení. Dolgichu, kde jsi byl tyto 3 dny? Tvá jednotka ohlásila tvou nepřítomnost, předpokládajíc dezerci. Matvej vytáhl Waltérovy insignie a položil je na stůl. Nikoli dezerce, soudruhu kapitáne. Splnil jsem osobní poslání. Německý Hauptmann Walter, Kovaljovův mučitel, zlikvidován. Kapitán popadl epolety, zkoumaje je s úžasem a nedůvěrou. Jsi šílený, Dolgichu. Vydat se osamocen za nepřátelské linie? Sklátit důstojníka? Čistá jistá smrt. Matvej pokrčil rameny. Nikoli sebevražda, nýbrž spravedlivá pomsta. Duchové tajgy mě k mé kořisti vedly a zajistili můj bezpečný návrat. Do 2 dnů německé nejvyšší velení vyhlásilo odměnu za nesmrtelného šamana, sovětského střelce. Byla vypsána odměna 10 000 říšských marek, suma nesmírná.
Rozkaz varoval před tímto ostrostřelcem jako před zjevným nebezpečím, nadpřirozeným, vůči kulkám, imunním, přízračným. Německým vojskům bylo zapovězeno vydávat se v noci samotným. Pohyb vyžadoval skupiny neméně než 3 jedinců. Tento edikt následoval po Matvejově likvidaci 23 německých vojáků a důstojníků týden po Walterově zkáze. Mnohá tichá zabití za noci, kde nůž nacházel svůj cíl. Němci ho nazývali Der Todesengel, anděl smrti, přízračná entita, jež si za nocí brala duše a odnášela je do hlubin lesa. Pověry zahalily německé jednotky. Vojáci se děsili nočních hlídek, odmítali stanoviště. Důstojníci hlásili drastický propad morálky. Matvej věděl, že jeho jméno se stalo mrazivou legendou. Němci se ho děsili více než dělostřelectva či tanků. Tuto hrůzu ovládal jako zbraň. Jeho činy nabývaly na troufalosti. Napadlých Němcích zanechával záhadné vzkazy, sepsané zajatými tlumočníky. Šaman zde byl, šaman se vrátí, šaman vidí vše. Německá hrůza se těmito zprávami jen prohlubovala. Jisté formace Wehrmachtu se zdráhaly nasazení do ostřelovačem pronásledovaných sektorů, úpěnlivě prosíce o převelení. Vrchní velení zuřilo, vydávajíc přísné mandáty pro sumární popravy zbabělců, přesto se takové dekrety ukázaly být bezmocnými. Strach nelze potlačit edikty. Koncem ledna 1942 Matvej Dolgichův soupis čítal 248 potvrzených německých zářezů, čímž se stal nejúspěšnějším střelcem Rudé armády. Jeho vlastní 3. a konečná zkáza však stále čekala. 3. dne února 1942 Matvej Dolgich se po 3. a naposledy setkal se svým koncem. Smrt přišla tiše, neviděna, jako zimní rubáš. Němci se radovali, věříce, že jejich trýznitel je přemožen, přesvědčeni, že se zbavili prokletého šamana. Avšak během jediného měsíce legenda o neumírajícím ostřelovači znovu ožila. Muž, jehož oplakávali jako mrtvého, se znovu objevil na frontě. Pokračuje ve svém smrtícím lovu až do konce války 9. dne května 1945, kdy byl poslední fašistický agresor očištěn ze sovětské půdy. Abychom pochopili tuto ságu, je nutno se vrátit k onomu osudnému únorovému dni. Leden 1942 byl neobyčejně krutý. Mráz klesl na 40 stupňů pod nulou. Mechanické motory zamrzaly, maziva tuhla a muži podléhali chladu, obětujíce prsty, ruce i nohy. Zdecimovaní Němci ustupovali západním směrem, zatímco sovětské síly pokračovaly v neúprosném pronásledování, nedopřávajícím žádného oddechu. Město za městem, vesnice za vesnicí padaly před jejich postupem. Matvej, po boku svého nového druha, vojína Stěpana Lukjanova, působil v předvoji postupujících vojsk. Jejich klíčové poslání – krýt postup pěchoty, likvidací německých odstřelovačů, kulometčíků a velících důstojníků. Stěpan, bojem zocelený válečník 35 let, byl protřelým bojovníkem. Před konfliktem vyučoval ve vesnici v Tambovské oblasti. Sloužil od prvních dnů války. Zázračně přežil obklíčení u Vjazmy. Na rozdíl od Nikolaje si Stěpan udržoval vážné mlčení. Plnil úkoly s tichou efektivitou. Prostý zbytečných řečí. Matvej hluboce ctil jeho profesionalitu. Neochvějný klid a zdržení se dotěrných otázek či prázdných rozhovorů. 1. dne února byli pověřeni vést postup k vesnici Boriskoje, kde německé síly opevnily impozantní obrannou pevnost, čímž účinně zastavili sovětskou ofenzívu. Kapitán Orlov doručil pochmurné zprávy. Zrádný nepřátelský střelec působil beztrestně po 7 dní. Připravil o život 17 našich statečných bojovníků, včetně 2 velitelů rot. Musí být zneškodněn. Matvej přikývl. Rozumím, soudruhu kapitáne, splníme to. Odjeli pod rouškou noci, do Boriskoje dorazili za Úsvitu. Jejich pozorovacím stanovištěm byl zničený mlýn na okraji vesnice.
vysoký téměř 20 metrů. Z jeho rozbitých oken byly odhaleny německé obrany, zákopy, bunkry, střelecké pozice. Štěpán rozvinul své stereoskopické zařízení a zahájil stráž. Matvej skalibroval pušku a zkontroloval střelivo. Jak slunce stoupalo, Štěpán zašeptal: Matvej, sleduj za tou rozpadlou stavbou, kde vyčnívá trubka. Pohyb? Matvej spatřil slabé pohnutí. Někdo tam je, čeká. Pozorovali. Uplynula 1 hodina. Matvej zachytil téměř nepostřehnutelný záblesk z optické čočky. Ukázal Štěpanovi: u té trubky, přímo napravo od ní, uprostřed hromady odhozených cihel. Štěpán se zadíval. Přesně tak, vidím hlaveň. Vynikající maskování, přesto viditelné. Matvej zamířil, očekávaje nepřítelův výstřel, který by prozradil jeho pozici. Čekání bylo krátké. Dole se zvedl voják a pohnul se k bunkru. Ozval se ostrý výstřel. Voják se zhroutil. Německý střelec udeřil. Matvej, upřený na prchavý záblesk, zamířil a vystřelil. Skrz dozvuk uslyšel výkřik. Zpoza rozbité budovy se ozval německý výkřik. Zásah, zvolal Štěpán. Vidím někoho padnout, už se nehýbe. Přesto Matveje jímala hluboká, neklidná předtucha. Dolů, rychle, poručil. Musíme okamžitě pryč. Štěpán popadl přístroj. Vrhli se k východu. Než dorazili do poloviny sestupu, mlýnem otřásla ničivá minometná palba. Granáty vybuchovaly, stěny sténaly, trámy se tříštily, celá stavba se kymácela. Klesali dolů, klopítali, hnáni naléhavostí. Exploze trhaly za nimi, střepiny ječely. Vyrazili z mlýna, uháněli k linii stromů. Po 150 metrech se řítili, ohnuti nízko, klikatě. Němci zahájili palbu z kulometů. Kulky svištěly, trhali sníh. Matvej se ohlédl. Štěpán klopítl, zhroutil se, pak vstal, svíraje svou krvácející stranu. Zraněn, vykřikl Štěpán. Zasáhla mě střepina. Uteč, já tě budu následovat. Matvej, zastavив svůj útěk, se vrhl zpět, táhl Štěpána k lesu. Zhroutili se za padlým kmenem, lapajíce po dechu. Štěpán svíral bok. Hrozné zranění, ocelová střepina hluboko v jeho mase, volně krvácela. Musíme se dostat k obvazišti, naléhal Matvej. Tam ti vyjmou střepinu, zacelí tvé maso a ty přece budeš žít. Štěpán zavrtěl hlavou. Tam se nedostanu, leží to 3 kilometry daleko. Potřebuji jen zastavit tento tok, odpočinout si, pak můžeme pokračovat. Matvej ránu pevně obvázal. Štěpán si zapálil cigaretu, ruce se mu třásly, tvář bledá, rty namodralé. Prohnaný německý střelec, pronesl Štěpán. Použil figurínu jako lákadlo. Když jsme vystřelili, prozradili jsme se, čímž spustil minometnou palbu na mou pozici. Matvej pochopil. Ostrostřelec, mistr svého řemesla, se zmýlil. Věře, že zahynuli v mlýně. Navzdory všemu unikli. Zůstali skryti déle než 1 hodinu. Štěpánův stav se zhoršoval. Dech stěžklý, rty stmavlé, oči zakalené. Matvej si uvědomil, že střepina zasáhla životně důležitý orgán, plíci nebo játra. Okamžitá evakuace na obvaziště byla prvořadá. Bez ní by Štěpán podlehl. Pojď, Štěpáne, naléhal Matvej, poněvadž ponesu tvou váhu sám. Štěpán slabě zavrtěl hlavou. Neneseš mě, zachrčel. Vážím 80 kilogramů. Jdi sám, zavolej zdravotníky, přines nosítka, zůstanu zde. Matvejovo srdce se sevřelo při pomyšlení, že opustí svého druha, ale neviděl jinou možnost. Vrátím se přímo, přísahal. Drž se života, příteli. Štěpán se slabě usmál. Budu se snažit, zašeptal. Matvej se vrhl zpět k vlastním liniím v zoufalém, rychlém útěku, klopítal a znovu vstával. O půl hodiny později vtrhl do bunkru. Chraptivě křičel. Zdravotníky! Hbitě! Raněný muž hyne v lese. 2 felčaři, nesoucí nosítka, svižně přispěchali. Matvej je vedl zpět. Stín hrůzy svíral jeho duši. U padlého stromu ležel Štěpán bez hnutí. Oči zavřené, tvář bílá jako sníh. Matvej klesl na kolena, třesa Štěpánovým ramenem. Štěpáne Štěpánoviči,
prosil. Vzchop se. Felčar zkontroloval puls, pak pomalu zavrtěl hlavou. Je po něm, prohlásil. Jeho životní míza vytekla před těmito 20 minutami. Kleče vedle Štěpána, Matvěj se snažil pochopit neodvratnost konce. Další padlý druh, po Nikolajovi před 2 měsíci. Otcova vážná slova se ozývala. Lovec nenavazuje pouta s těmi, kdo s ním sdílí jeho hon, neboť připoutanost činí člověka slabým, zranitelným. Snad v tomto krutém divadle války by se člověk neměl zblížit. Štěpán byl pohřben 2. dne na plukovním pohřebišti, poblíž Nikolajova hrobu. Matvěj stál u kříže, na němž bylo vyryto. Štěpán Ivanovič Lukjanov, narozen 1906, padl 2. února 1942. Po obřadu k Matvějovi přistoupil kapitán Orlov. Dolgiču, potřebuješ odpočinek. Ztráta 2 druhů za 2 měsíce si vybírá krutou daň. Matvěj pochmurně zavrtěl hlavou. Netoužím po odpočinku, soudruhu kapitáne. Jen účel, jen čin může otupit muka. Jak si přeješ, řekl kapitán. Žádného druha. Nes toto břímě sám. Obstojíš. Matvěj pochmurně přikývl. Sám jednám s ostrostí. Nikoho k ochraně ani k přemýšlení. Jen kořist, nástroj, výstřel. Stáhl se do své zemljanky. Zápasil s myšlenkami o bytí a zániku. Zíraje na začouzený strop. 3. února Matvěj započal svůj osamělý lov na německého ostrostřelce, který způsobil smrtonosnou minometnou palbu poblíž Borisky, kde Štěpán padl. Puška, střelivo, zásoby v ruce. Pohyboval se opatrně lesem, zastavoval se, aby naslouchal a čichal. K poledni, ukrytý v křovinách k pozorování, dosáhl okraje vesnice. Němci opevnili obranu zákopy, pytli s pískem a kulomety. Pátral po úkrytu odstřelovače. Upnul zrak na poškozenou 2podlažní budovu na okraji vesnice. Ideální odstřelovačské hnízdo, pomyslel si, s prolomenou střechou a roztříštěnými okenními tabulemi. Sledoval dům po 3 hodiny. Zůstal nehybný a prázdný. Vplížila se pochybnost. Špatně odhadl. Byl Němec jinde? Pak slabý záblesk v horním okně upoutal jeho zrak. Tam, zašeptal vítězoslavně. Někdo byl uvnitř. Zaměřil pušku, čekaje na nepřítele. Uplynula další 1 hodina. Jak slunce klesalo k obzoru a chlad sílil, v okně se zjevil německý voják s helmou, dalekohledem prohledávající pozice. Matvej zadržel dech, s loveckým umem skalibroval svůj cíl, stiskl spoušť. Puška zaburácela. Němec sebou trhl, zhroutil se a zmizel v hlubinách okna. Zasažen, vydechl Matvej. Pomsta, vykonaná za Stěpana, Nikolaje a všechny padlé bratry, byla dovršena a Matvej se stáhl. Hruď mu proťal brutální náraz. Zavrávoral, zmateně se svalil k zemi. Krev bez ustání nasákla jeho tuniku, jak se na ní rozkvetla karmínová skvrna. Zasáhla jej rána z neviditelného boku, rána, jež nezaslechl. Bezmocný hleděl do pustého šedého únorového nebe na pomalu plující mraky. Teplá hustá krev z jeho rány prosákla jeho tuniku. Chtěl se pohnout, ale znecitlivělé údy mu odepřely poslušnost. Věděl, že toto je konec. Zde, daleko od své tajgy, svých příbuzných a rodného krbu, nalezne svou smrt. V uších mu zazněla moudrost jeho otce. Když nadejde tvůj čas, duchové tě povolají. Neodporuj. Tví předkové čekají ve věčných lovištích, kde je zvěře hojnost. Zavřel oči. Zjevili se mu Nikolaj, Stěpan, Ivan Běreskin a všichni padlí spolubojovníci. Zvali ho, aby se připojil k jejich družině. Naposledy otevřel oči, zíraje na širé, pomalu se ploužící nebe. Jeho myšlenky se upnuly k všemu nedokončenému. K nevrácenému krbu, odepřenému obětí, k neviděnému růstu dětí, k nedosaženému Berlínu, k nevychutnanému vítězství. Dech se mu zkracoval, srdce začalo selhávat. V uších mu zaburácel hluk. Objala ho zapomnění. Jeho poslední myšlenkou byla tichá prosba k duchům tajgy. Odpusťte tomuto synovi. Nemohl jsem se zachránit. Pohltila ho hluboká temnota. Matvej Dolgich, duch tajgy, skonal.
Jeho tělo nalezl nepřítel. O 1 hodinu později německý důstojník prohlížel mrtvolu, všímaje si asijských rysů, odstřelovačské pušky a amuletu na krku. Došlo mu to, poznání v něm rozkvetlo. Vítězný výkřik. Das ist Schamane. Skolili jsme ho, ukončili jsme nesmrtelného. Němečtí vojáci se zbíhali. Smíšený úžas a úleva se zračila v jejich tvářích, zírajíce na mrtvého střelce, který je strašil po mnoho lun. Někteří, stále ještě v sevření strachu, plivali nebo kopali. Důstojník jim přikázal přestat. Válečník si zaslouží úctu i ve smrti. Tělo bylo prohledáno. Puška, dokumenty a amulet byly zabaveny. Byly pořízeny fotografie. Byl bez obřadů vhozen do kráteru po granátu, pohřben pod sněhem. Důstojník podal hlášení velitelství. Ruský odstřelovač, nesmrtelný šaman, je přemožen. Potvrzeno. Byl jsem svědkem jeho bezvládné formy. Německé vrchní velení, naplněno nesmírnou radostí, pochválilo střelce, jenž zkosil šamana, udělujíc mu železný kříž. Napříč všemi útvary kolovala směrnice. Hrozivá přítomnost je zneškodněna. Šaman ostrostřelec již není. Spávejte beze strachu. Vlna úlevy se prohnala vojenskými řadami. Přízrak jejich noční můry byl konečně uložen k věčnému spánku. Uplynul sotva měsíc března roku 1942, když se z válečné zóny začaly šířit mrazivé zvěsti o přízračném střelci. Kosil německé vojáky s neomylnou přesností, samotářský lovec, nezanechávající jedinou stopu. Německé nejvyšší velení se posměšně vysmívalo, prohlašujíc: to nemůže být. Šaman je mrtev. Viděli jsme mrtvolu. Pořídili jsme fotografie. Přesto neúprosné zabíjení pokračovalo, každým dnem znovu rozdmíchávalo děs a hrůzu. Zajatí bojovníci Rudé armády ponuře tvrdili: vrátil se nesmrtelný šaman. Starodávní duchové ho povolali, aby vykonal pomstu, dokud nebude poslední vetřelec vymýcen. Rozsáhlé vyšetřování německé kontrašpionáže se ukázalo jako zcela bezvýsledné. On sám zůstával pouhým zjevením. Pravda však byla taková, že to nebyl Matvej Dolgich, nýbrž jeho mladší bratr Piotr, tehdy ve věku 28 let. Piotr se dozvěděl o Matvejově tragické smrti z pohřebního oznámení, doručeného v březnu roku 1942. Složil slavnostní přísahu. Převezme bratrovo poslání a vykoná krutou odplatu. Přihlásil se jako ostrostřelec. Prohlásil, že ho Matvej učil střelbě od útlého dětství v divoké tajze. Piotr nesl nápadnou podobnost s Matvejem. Sdílel s ním tytéž asijské rysy, pronikavé úzké oči a tvář s vysokými lícními kostmi. Německé jednotky zpočátku věřily, že to byl vzkříšený šaman. Piotr tuto legendu pěstoval, nosil identický ochranný amulet a osvojil si Matvejovy lstivé metody a lovecké taktiky. Bojoval s neochvějnou rozhodností až do hořkého konce války, procházel Běloruskem, Polskem a Německem. Nakonec dorazil až do Berlína. Jeho osobní bilance činila 312 zabitých Němců, což je číslo přesahující dokonce i bilanci jeho bratra Matveje. Po skončení nepřátelských akcí se Piotr vrátil do svého rodného domu v Čitské oblasti. Vyhledal svého otce, Semjona, a Matvejovu truchlící rodinu, jeho vdovu Valii a jejich děti. Tam odhalil celou pravdu. Matvej padl v únoru roku 1942 a on, Piotr, se stal legendou nesmrtelného šamana. Jeho otec, Semjon, přikývl a řekl: duchové tajgy to tak určili. Jeden Dolgich odešel, jiný přišel. Náš rod trvá, naši lovci nikdy nevymizí. Matvejova žena, Valia, plakala, přesto však chápala krutou realitu války. Jeden válečník padne, jiný povstane, aby pokračoval v křížové výpravě. Legenda přetrvávala po mnohá léta, ozývající se v hrůzou sevřených vzpomínkách veteránů Wehrmachtu, kteří hovořili o ruském ostrostřelci, jehož nebylo možno skolit. Mrazivé německé vojenské záznamy často zmiňují der unsterbliche Jäger, obávaného, nesmrtelného lovce. Tento záhadný asijský šaman,
údajně ze vzdálené Sibiře, prý byl neviditelný. Bez námahy procházel pevnou skálou a objevoval se na 2 různých místech. Takové schopnosti byly zveličením hrůzy. Strach plodí legendy. Přesto každý mýtus skrývá jádro pravdy. Matvěj Dolgich, evenský pastevec Sobů a ostrostřelec velké vlastenecké války. Bránil svou vlast, potkal svůj konec, leč jeho činy žijí dál. Jeho jméno, hrdinství a legenda přetrvávají, připomínající nám síly mocnější než smrt. Paměť, povinnost, čest. Věčná sláva hrdinům, kteří položili své životy za naši svobodu a budoucnost, zajišťujíce, že žijeme v míru a pamatujeme na ně.